Zdravím všechny ventilátory a větráky a dneska vás vítám u mého úplně prvního videa z Happy Wheels. I zároveň s úplně prvním videem na mém kanále. Takže mám se na to pustit. Dám si třeba tenhle level. Jsem měl mnoho pokusů to natáčet, ale pár se mi jich OK, tak tohle nefunguje. To mi bylo asi jasný. Bučík. OK, jedem. Něco jsme... Nebo nastřelit nějaký blbosti. I když vím, jak to ne, nevím, nemůžu si vzpomenout. To nevystrkuje na mě, to je kukla. Letíme. Co? Tady byla mina. Ok, to je besy. Co to? Tady se šmatrej, ty taky, a ještě ne, naštěstí. To by stačí jen naťuknout? Jasně, a co ty? Jo! No, protože to ani mě, ani synkovi. To je zajímavé. Joj! Napište mi, jestli se vám video líbilo a jestli v této sérii mám pokračovat a jestli chcete, abych dál točil videa z této hry. Z této hry. Seatbot. Já nevím, teďka jsem si nějak oblíbil tohohle z toho na tom kole. A to mám jako udělat jak? Happy Master David. A my si dej maminku s rodičema. Aha, tak jenom maminku. Maminka nemůže vytáhnout ruce. Co? A my? A my? Nechceš mi něco říct? Ty neumíš! Vymrat ruce? Ne, neumí. Tatínku, ty jo? No ano, tatínek, ano. Budeme házet Justinem Bieberem do jeho babičky. Je, co to dělaj? Ruky, dívej! Juk, spadněte dolů. Tatínku, co se stalo? Tatínku! Tatínku! Proč jsem našel? Ne! Já vím, co si vám sám. S tebou to bude lehký, kámo. S tebou tady přeletíme celý svět. Jo? OK. Tak. Si tady takhle krásně letíme. Jo, tady jsou dětkové. Letíme. Tak s letajícím vrtulníkem jsme to dokázali, tak vrtulím. OK.
Nejde. Nesnáším ty levely, které jsou prostě úplně, úplně ťuklý na hlavu. To jsme hráli, ale znovu, kde nevadí. Jde, pardon. Ne! Snad budu zapisovat, nebo co? Jeden. To je to nejde. To je taky ne. Je, že by zase vetulník to dokázal. Je, pojď! Dáš to! To dáš! To dáš! Spadni dolů! Jo! Ono! Já jsem vůbec nic nemusel dělat, jenom na začátku jsem trošku něco udělal. Jasně, jak jinak prostě, tyjo. Jak jinak než blbý prostě mapy. Tři setiny! Dokážete si to představit, co to je tohle? Tři setiny, za tři setiny dát level, to je neuvěřitelný. Já mám střih, protože se to sek... Ale jdeme zpátky. A jdeme to opět udělat. A možná tady máme i... to nový levely. Asi jo. Je, tak... dal jsem to. V. Ale jo, všechny dárky jsem vyházel někam pryč. Ok, jsem hodnej. Jsem hodnej. Je, za mnou padaj dárky. Letíme, pojďme na tebe. A nebo ne. Co to tam chce? Tady máš dárek. Jeden dárek jsem mu dal za to její, za to, že byla hodná. Thank you. Oh, já jsem Santa. Já chci být Santa. Dával bych dárky i sobě, to by bylo nejlepší. Jedeme lumpašky! Oh, já to dám. Oh, teď já to byl trouba. Fašky! Blbý fašky. Ty krásu! To s našem fašky. Jo. Aspoň si, že jsme udělali salto. No nic, to by bylo pro dnešní video asi všechno. Já vím, že to bylo krátký, ale je to jenom takový zkouškový začáteční video. Jestli se mi to povede a já se s vámi teda loučím a ahoj!